Poliamorná triáda sa to volá. Pozor, prvá pikoška. Jako já zatím šířím drby jenom z Instagramu. Sa mi páči, ako si na začiatku hovoril, lidi nejsou blbí a potom nechutní lidi majú radi nechutné veci. Zase oddriftoval, ja už to vidím, ale mám tu štruktúru, nebojte sa, je to všetko pod kontrolou. Není to zároveň tak, že by se mu vysmívali lidé. No takto, doteraz sa mu nevysmievali, odteraz sa možno začal, keď si to takto načal. Teď uvažuju, kdo je jenom čistě ten instagramový bavič. Kto je najsmiešnejší na českom internete? Po mně samozřejmě. No, prečo sa smieš Milade Horákovej? Smaž to. Takže ako z tretej ríše sa dajú robiť srandy, ale musíš mať pritom profesionálnych tanečníkov. Pardon. To bolo dosť. No, o takový bulce, co si mi udělala nad zadkem, ono se v tom bude stříhat, že jo? To sa mi ešte nestalo, že rozmýšľam, že budem cenzurovať vlastný podcast. Pokračuj. Někdo odkazuje domy, někdo odkazuje zahrady, auta, tak já odkážu svůj Instagram jemu. Ahojte, moje meno je Nikita Jankovičová, vítam vás v Space. Vítam dneska aj Dominika Vršanského. Ahoj, Dominik. Ahoj všichni. Predstavím, jasné, takto hostia hneď z úvodu. Myslím si, že ho všetci aj tak poznáte, ale je to človek, ktorý vás budí na Hit Rádiu, zabáva na Instagrame a zároveň je to moderátor s najlepšou intonáciou na českom trhu. Ty ceníš jako Slovenka intonaci? No, po tomhle úvodu geniálním? To si niekedy všimol na sebe, že ty máš intonáciu na úrovni, ktorú ja som nikdy nezažila v mediálnom priestore. To mě nikdy nenapadlo a takovou lichotku jsem nedostal. Jestli to je lichotka teda? Je to lichotka. Dobře. Chcela som ťa takto obmekčiť hneď z úvodu. Jo, takhle na to jdeš, na ty rozhovory. Dobře, tak já ti taky polichotím párkrát. Já jsem vždycky říkala v hlasovce taky na Instagramu, že Slováci mají nejlepší za prvé zábavní průmysl a za druhý nejlepší moderátory a moderátory. Kreativní, originální a ty rozhovory, co jsem nakoukal u tebe, výborný, nevěděl jsem to na českém trhu. Tak jsme si zároveň, víš co? Wow. Ja som mala v pláne to tu možno aj prehrať, pretože mňa to tak strašne potešilo. Ja ťa sledujem vlastne od dob, kedy si ešte nemal, že 200 000 sledujúcich. Aha. A mňa to vlastne baví. Nestihla som ešte úplne tie socky. To ma minulo, to som si napozerala teraz. Už to pre mňa nemá teraz ako keby takú tú atmosféru, že to malo ten aktualizačný moment a tak ďalej. Ale chápem, že aj ty podliehaš nejakému vývoju scenaristickému a hereckému a tak ďalej. Ale do bodu, kde si sa dostal teraz, z hľadiska tej kreatívy a z hľadiska, ale hlavne ešte raz spomeniem tú intonáciu, tak to je jedna veľká balada. Nepozvala som si ťa síce kvôli intonácii, ale musím povedať, že tá správa od teba, párkrát som si ju prehrala. Rozmýšľala som, že či to nepošleme babke, vieš, že normálne ako do rodinného četu. Strašne ma to potešilo. No, tak dobre, tak sme sa potešili navzájem. Ďakujem veľmi pekne. Začátek máme, hele, dobre. Teď to už môže ísť jenom dolu nebo nahoru, doufám. Takto, máme prvé rielko, by som povedala. Ideme ďalej. Myslíš si, že tá intonácia je vplyv aj tej Orlovej trochu? Že je to, súvisí to trošku s tým, odkiaľ ty pochádzaš a ako máš nacítený nejaký akcent? Rozhodně. Já jsem v rádiu od nějakých 20-21 let a první 2 roky jsem se učil mluvit česky. Aby to posluchači, zejména na Fajn rádiu, kde jsem začínal, pochopili, co jim chci říct, kde ta věta má začátek, kde má konec. A já se přistihnu kolikrát, samozřejmě jak přepínám, když jsem v Praze mluvím jinak, když jsem v Havířově, v Orlové, tak mluvím jinak, ale když například moderuju něco, co je celoplošné, tak se tam snažím propašovávat nějaký konstrukty, nějaký modely, ne úplně termíny, protože když řeknu nějaký slovo, který zná jenom v Orlové, v Havířově, tak se to nesetká s pochopením, ale určitý ten druh humoru, určitou stavbu věty a netypický třeba výrazy, jo. To se snažím od nás čerpat a je pravda, že tady jako si trhali vlasy, když mě učili v rádiích mluvit a po roce v éteru furt to znělo, jak když nějaký chachar přijel a plácá tam Bůh ví co, nemá ta věta stavbu žádnou. Takže teď to beru jako devízu. Tenkrát jsem to bral jako handicap a teď to beru jako něco v arzenálu, co můžu vytáhnout. Áno, ale ja musím povedať, že ja aj ako Slovenka, ja to úplne veľmi dobre rozpoznávať neviem, hej, že viem napríklad odlíšiť nemčinu od rakúštiny, hej, takej tej akože rakúskej nemčiny. V Česku viem odlíšiť akcenty, ak sú že veľmi výrazné, to samozrejme rozumiem, že som tam aj iné výrazy, aj trošku iný ten prízvuk, ale u teba to ako keby trošku cítim, ale necítiť to tak, že by to rušilo, ale je to také ako keby ozvláštnenie tej mluvy trošku a strašne ma to baví a mám pocit, že to vplýva fakt aj na tú intonáciu trochu. A vidíš, to já jsem si říkal, jestli Slováci poznají u nás takové ty nuance v krajích, jo, kde jsou jaké akcenty, protože u Slováku já to třeba nepoznám. Já jsem říkal, no, ten je z Bratislavy, ten je z Košic, že tam se to hned pozná. A vlastně, jak sleduju i tu slovenskou scénu, ať už na Instagramu, nebo možná více sleduju slovenská média víc než česká, poslouchám slovenský rádia, tak tam to nepoznám. A
Zajímavý, že teda ty říkáš, že nepoznáš, že by si řekla, jo, tak to je Ostravák, prostě ten je tam No tak někde. ale ja už som tu zase, vieš, 7-8 rokov, že možno keď som sem prišla, tak by som to asi nerozpoznala, ale tak to už trošku viem. Ideš mi trošku proti konceptu, ale nevadí, budeme plávať na tejto vlne. Rovno sa ťa na to spýtam, na tie slovenské médiá, lebo nehovorím, že s tým nesúhlasím, ale ja by som to takto napríklad nepovedala. Tak zaujíma ma, že koho ty sleduješ, že či je to akože Jovinečko, alebo Adela so Saifom, alebo že čo je to, čo ty sleduješ z tých slovenských zábavných? Jmenovala si ty dva hlavní, vlastně Bergino, samozřejmě Katezinka. Co se týče, dobře, rozdělíme to na Instagram a potom takové ty konzervativní mainstream média, Adela, Saifa. Gen Z a boomery rozdělujeme. Tak, rozdělíme to přesně takhle. Nebo Pico, taky výborný. Ježiš, Pico. To je už kuchár teraz. Já právě úplně nevím, co teď dělá kuchár. No on robí také gastrovidea, alebo ty by si to nazval skeče, ale vydal kuchárskú knihu. On proste je v tomto viacej ako keby gastrobiznise. Myslím si, že občas nejakú firmku si ešte stále odmoderuje, ale není už v tej prvej línii tých Let's Danceov a Star Danceov a tak. Tak to mi uteklo. Každopádně třeba slovenské fan rádio za prvé dělají výborně socky, za druhé občas si to online naladím, protože to mi říkal, myslím, Martin Maďarka, že Richard Miller se na tohle téma s ním bavil a říkal, že na Slovensku, ať už za minulého režimu nebo v těch 90kách, vznikaly všechny ty zábavné pořady a ty věci ze západu se tam učili dřív než v Česku, jo? Že jak jsme byli Československo, tak všechny ty zábavní věci, hudební věci se odehrávaly a točily na Slovensku, ty velké studia a tak, i když to běželo potom do obou zemí, tak vznikaly tam a tam byli ti lidi, kteří jsou schopni, vlastně podívejte se na Superstar, Talent, tak ti režiséři a ti kreativní producenti jsou Slováci většinou, takže tu školu a řemeslo mají zmáknutý už z těch 90. z dob tam a jde to vidět i na těch moderátorech právě, jo, že když si poslechnu to Fajn rádio, Fajn jsem řekl, nebo fan, slovenský rádio, když si poslechnu, tak ty konstrukty jsou tam daleko před tím, o co se tady třeba pokoušíme na těch hlavních stanicích. No, dobre, akože ja to beriem, však to je pekné, že to hovoríš. Ja to možno, neviem, či to tak vnímam, no ja mám pocit, že aj tu vznikali také akože ikonické veci od, neviem, českej sody až po proste tele. Napriek tomu, že to nie je ako keby môj štýl humoru, tak to sa nedá povedať, že to nie je ikonické. Proste je to ako keby tam. Máš pravdu, že v rámci tej tvorby tých ľudí, čo sedia na tej režisérskej stoličke alebo za tou kamerou, minule sme sa o tom bavili práve s IC Buchtou, že to slovenské Let's Dance je proste, to sa dá povedať, že je proste rádovo lepšie ako české Star Dance. Má to ako keby rôzne dôvody a dobre, ja to nejdem nejak rozprávať, akože mňa to vlastne akože teší, že to takto hodnotíš. No dobre. Otázka je taky, máš čísla, kolik Slováků se na to dívá? Mám, no. Jo, a je to dost? No ešte, takto, vo všeobecnosti by som povedala, že ešte sa na to nedíva dosť ľudí. Jasne, ale nejaké vzorek tam je. Je teraz viacej českých posluchačov a posluchačok, pretože väčšinu tých rozhovorov som zatiaľ urobila českých. Ale keďže toto je československý pořad, relácia alebo projekt, mladý, dynamický, progresívny, budem robiť aj viacej slovenských respondentov a myslím si, že sa to ako keby vyrovná. Že to je moja možno výhoda, že mám stále ako keby pojem o tej slovenskej scéne, ale už mám pojem aj o tej českej, takže násobný trh. No, podle komentářů totiž poznáme, jestli slovenské publikum je jiné než české, protože to je věčný argument, že slovenské publikum je takové více až jako na jich, takové více jako Španělové, Italové, rádi se více baví u té televize. Když si v 8 hodin pustíte slovenskou televizi, tak ten zábavný program je jiný, než když se podíváte na české na slovenskej televízii, akože tej verejnoprávnej už nebudú žiadne zábavné programy. Tá už prešla teraz takou, ako by som to slušne povedala, deštrukciou, demolíciou a prevratom. Je to zaujímavé, že to hovoríš. My teraz s kolegom moderovali sme na pár festivaloch českých a slovenských Kofola zónu. A práve on to referoval tak, že to slovenské publikum není až také uvoľnené. Neviem, či to nie je taký stereotyp, že sme akože temperamentnejší. Možno tí ľudia na tom juhu, možno hej, alebo tí akože ľudia z východu, neviem, či sa môže povedať ešte východňari, je to ok? Asi hej. Pro ty boomery, východniari. Tak tam to možno akože trošku viacej platí, ale no neviem to vlastne povedať. Je pravda, že na tých českých festivaloch
sú tí ľudia normálne, že utrhnutí z reťaže, že každú srandu, ktorú ty navrhneš, tak sú všetci iní. Na Slovensku trošku už treba, vieš, že pozývať, presviečať, normálne hádzať šokobóny, že poď, vieš, to tam nastávaš cestou k tomu stageu a možno, neviem, možno to bolo také momentum, ktoré sme chytili. Tak uvidíme, ešte to otestujeme. Dobre, takže Slovensko, Česko. Ešte koho sleduješ? Ešte mi výraz niekým dých. Koho jsem říkal teda, Jovinečka, Bergina. No z toho mainstreamu zase to dělíme teda na ty boomry. Môžeme. Co se týče Instagramu, tak jasně vyskakuje mi tam Jovinečko, Bergino, tahle ta partička, tohle Impérium, Katezinka, nevím, co tam teď mají mezi sebou, jakože se nebaví, jsem zaznamenal něco. Tak to musím netočí preskúmať. Spolu. Nebo ne, že se nebaví, šíří se to Instagramem, že Katezinka a Jovinečko se nebaví. Pozor, prvá pikoška. Jako já zatím šířím drby jenom z Instagramu, ale pravda, že dlouho nic spolu nenatočili. A na nějakém storíčku sama Katezinka řekla, že jak mají některé vztahy renesanci, tak jejich vztah s Jovinečkem má středověk. Jasné. Tak to je dosť výpovedné, by som povedala. Ale pekná metafora. No a to je pár lidí vlastně, co na tom Slovensku sleduju. Potom, co se týče vzorů, tak Adéla jako vlastně už nějakých 12 let je vzorem v tom, že není moderování o tom přijít a říct nahlas pěkně pár vět, ale skutečně vybudovat si něco svého, svůj humor, být originální, ale zároveň pokornej. Je to taková velká škola. A Saifa, ten je po všech směrech taky v určitém smyslu škola. A jak fungují spolu, tak u nás máme Patrika, Leoše a když se dává nějaká dvojice, tak se vlastně už na nějakým výběrku říká, no ty budeš takovej ten Leoš v téhle dvojici, ty budeš ten Patrik, tak na Slovensku určitě, když se dělá casting, tak se říká v téhle moderátorské dvojici, ty budeš Saifa, ty budeš Adéla. Áno, akože nemusíš tlačiť ten zvonček. Ale ak by si to predsa len spravil, tieto videá sa ti budú viac objavovať, podporíš ich a budú sa objavovať viac aj tvojim kamarátom, priateľom a známym, ale hlavne zahraje ma to tu. Ja mám takého kolegu v tom druhom podcaste Vítka a nám práve hovoria, že sme Adela a Saifa z Vyšu. Tak tiež neviem, že či to mám brať ako lichotku alebo nie. Ale Adela je extrémna legenda. Strašne sa mi páči, že dá sa samozrejme moderovať a k tomu moderovaniu sa ešte dostaneme. Všelijakým spôsobom. Takým tým výkrikovým, hej, že akože bavím vás od prvej sekundy a hulákam a srandičky a vyvolávam ľudí v publiku a vytváram také polotrápne, polozábavné momenty, podľa toho, na ktorú stranu sa to preklopí. A tá Adela toto nikdy nemusela robiť a to strašne cením, že je niečo ako keby za tým, ale není to nuda. A to urobiť, chýba je tá intonácia tvoja, ale inak by bola akože top. Stačí to potvrdiť, môžeme ísť ďalej. Jo, ja sa nad vším zamýšľam zbytečne. Zamýšľaj sa kľudne, však my máme veľa času. Je to deep talk. Súhlasím jenom. Prosím ťa, jak sme narazili na tých východňarov, že či sa to môže povedať alebo nemôže povedať, pozerala som Close Friends s tebou na Refresheri. A mám odtiaľ pár takých hintov, na ktoré sa chcem pýtať. A zaznamenala som tam, ja som není úplne vo všeobecnosti veľmi empatická, mám takú racionálnu empatiu, trošku som to tak ako musela fakt vypozorovať ako Clark Kent. Že mám pocit, že ty si v tej vlne, ktorá není úplne rada za tú ako všeobjímajúcu korektnosť, ktorá teraz nabehla a chcem sa na to trošku spýtať. Tak to ti len oznamujem, že ideme do časti, ktorá sa volá humor, pomlčka, hranice. Tak to mám v tých podkladoch. A prvá otázka je, že ty si hovoril, že ťa baví bailador. Bailador mě baví ve smyslu, že mě to tak pohladí po duši, když zjistím, že jsou tady lidi, než bych nejezdil po republice, nestýkal se s běžnýma lidma, ale je hezký, když prostě pro někoho je prioritní v tom týdnu, těší se na středu nebo pondělí, kdy jsou nový letáky a opravdu jako 90% jeho kapacity mozkový zabírá kroužkování slev a opravdu tím žije a řeší, kde ušetřit 2-3 koruny, což je ve výsledku jedno, protože by to nekupoval, samozřejmě víme, jak fungují slevy, ale určitým způsobem mě to hřeje, nebo se zaposlouchám v autobusovém hádečku, když lidi řeší jako běžnou konverzaci. Jak ten můj mozek jede 16 hodin v nějakém režimu, že sice řeším běžné věci, s malým do školky, na hřiště a furt mi tam vzadu běží věci, co vlastně tady spolu řešíme. Nějak ten entertainment, furt mi tam pracovní věci běží, nápady na video, kreativa, tak je dobrý, když vidím někoho, kdo to tak nemá a úplně má na první příčce něco jiného. No mňa na tom baví, alebo vlastne teší, že aj takíto ľudia majú šancu v mediálnom priestore sa uplatniť. Vieš, že je to také trochu, nechcem, aby to vyznelo teraz
nejak tak akože zo súcitu, ale proste, že fakt ten trh je tak široký, že si hovorím, že keď máš proste nápad, si kontinuálny, robíš to proste srdcom, tak aj taká vec, ktorú by som povedala, že to asi fungovať nebude, keby mi to niekto na meetingu hovoril, tak proste má šancu, najde si to publikum. Samozřejmě je tam ta hranice, aby si lidé neříkali, že se mu dostalo této příležitosti jenom, aby se mu ostatní smáli, aby byl tady ten blázen a vy se mu smějte, my mu platíme, on neví, že je blázen. Jsem rád, že takové reakce se moc neobjevují, zároveň ho to baví a vlastně ten pořád, co on dělá na televizi A11 nebo kde, tak třeba opravdu babičky si to pustí a opravdu díky Lubošovi Bajladorovi objeví nějaké slevy a ho to baví. Není to zároveň tak, že by se mu vysmívali lidé. No takto, doteraz sa mu nevysmívali, odteraz sa možno začalo, keď si to takto načal. Ty jsi tomu přispěl. Možno. Narážím třeba na Šopaholik Adél a tyhle případy, když si ji někam pozvou a teď se jí smějte, to bylo třeba partička Nová krev u nás, jo, kde si ji pozvali na casting partičky a ona tam samozřejmě ukázala nějaké bizarnosti, takže působila jako ten bizar, kterýmu se teď lidi smějte a to už mi vadilo, to je ta hranice. Takže ti to vadilo aj u Mikýře? Jak myslíš? No on si ju pozval tiež a tiež sa na to zniesla ako keby kritika, že akože, neviem, ja som mala z toho taký pocit, možno je to len môj pocit, ale typla by som, že asi nie, že sa jej tiež vysmieval. Že to bolo tiež na čísla a že to bolo tiež trošku taký akože entertainment kalkul. On to dělá, ona se pozvala k němu sama, to někde říkal, tak že ale... jasně, nemusel to přijmout, nemusel ten rozhovor dělat, ale Mikýř, myslím, dělá věci tak promyšleně, sofistikovaně a takovým způsobem, že u něj jsem schopný to překousnout a udělal to takovým způsobem, který myslím, že byl na té hraně, ale nepřekročili. A môžeš ale niekoho kritizovať na internete, že proste robí veci a trošku tak ako manipuluje ľuďmi a potom vlastne urobí takýto rozhovor? Říkám, je to ta hrana, která samozřejmě se nabízí, ale nepřekročil to tím způsobem, kterým to udělal tak, aby si zasloužil hejt, který samozřejmě se řešil a on obešel tolik rozhovorů, že se z toho v uvozovkách vymluvil a stačilo o trošku víc a už by mi to asi vadilo, ale tou formou, kterou to udělal, samozřejmě nahonil si na tom jménu kliky, bylo to dělaný formou, že tady máme holku, který kladu otázky a ona netuší, že je to sranda, ale fakt to jelo hranu. Tak za mě, no. Tak jo. Za koho jinýho. Dobre, už jeden vtípek a bol by si zahranul. Dobre, ale kto je teda najsmiešnejší? Bajlador, chápeme, že to je iná kategória. Kto je najsmiešnejší na českom internete? Po mne samozřejmě. No, preto som si ťa pozval, lebo ty si pre mňa momentálne teraz, ale pre teba kto je? Pro mě na českém internetu už je teď zdvížený ukazováček, že vlastně uvažuji, kdo je teď nejvtipnější na českém internetu. Záleží, co člověk hledá. Nerad bych na někoho zapomněl. Je tady spousta tvůrců a já bych třeba vyjmenoval 10 jmen. Všechny mě baví, všechny točí, ale zase někoho nejmenuju a oni budou naštvaní. Ale oni se neurazia. Já mám telefon. Já bych to tak jako přečetl, ty lidi, co tam sledují. Ne, opravdu, pokud mi teď do hlavy neskočilo jedno jméno, který bych si řekl, nad tímhle profilem umírám, tak nebudu jmenovat nikoho, protože to značí to, že kdo je teď vlastně ten nejvtipnější. No zatiaľ to vychádza teda na teba tým pádom. Já co budu s tím dělat, že s tím provesti? Takhle, k Mikýřovi mám blízko, co se týče sledování jeho cesty a on dává i ten content dobrý na Instagram, takže určitě bych ho do top 3 zařadil. Ono se v tom bude stříhat, že jo? Takže teď mám 5minutový uvažování nad tím, chceš ten telefon? Můžu. Já si no jasné, nech sa páči. A nikdo tam nebude, já budem uvažovat dalších 5 minut. Zatiaľ. Schválně, kdo mi vyskočí. Tak kdo ti tam vybehne? Tak kdo dneska se snaží pobavit lidi na Instagramu? Dneska konkrétně. Dneska konkrétně. Tak já to tady projíždím a vlastně už je to 20 sekund a pořád nikdo na mě nevyskočil. Pořád nuda? Máš tam samé spravodajstvo? Právě taky ne. Tak ano, čo sleduješ? Sleduješ vůbec někoho? Máš tam já někoho? sleduju 1300 lidí asi. Ale cíleně, kdo by točil vlastně na ten Instagram, ono jsou to vlny, že jo? Já jsem třeba ten, který byl součástí nějakých konzervativních médií, ať už televize nebo rádio a ve volném čase se rozhodl točit na Instagram. Teď uvažuju, kdo je jenom čistě ten instagramový bavič, influencer. Tyjo lidi, je to chabí. Bude muset já začít robit štípky?
Jako měla by začít nějaká konkrétní reelska, nejenom tady z tohoto vystřihnout. No. Nevím, co zatím teda máme z našich tipných heftů. Já jsem jmenoval tu slovenskou scénu, což značí o tom, že potřebujeme taky nějaké impérium, které bude točit reelska, scénky, bude mít své postavy. No tak jo, tak založíme nějaký konglomerát. Konglomerát. A... No, ja som si vymyslela zatiaľ jeden taký koncept, ktorý chcem robiť, a to neviem, či mám hovoriť, to bude asi trapné, keď to poviem a potom to nebude vtipné. Tak ja to nebudem hovoriť. Teď už musíš. Teď už musím. No ja som si, totiž to vždycky sa snažím obratiť niečo, čo ma hnevá. Že aj tento podcast vznikol trošku preto, lebo som si hovorila, prečo robíte tento trash? Proste, že ľudia si zaslúžia trošku sa aj o takých lepších veciach baviť. Alebo lepších, to znie samozrejme tak ako nadradenie, ale že nemusíme sa baviť len o povrchných veciach. Že dá sa urobiť srandovne aj akože zaujímavejší content, dôležitejší. Niekedy trošku do tej srandy hodiť aj, neviem, Miladu Horákovú, alebo proste Palacha, alebo niekoho. A ja mám vždycky takto ako reakciu. Prečo sa smieš Milade Horákovej? To je to Palchovi v pohodě. To je rozdíl. Tak to je vrchol, ty kokos, môj hero. Dobre. Pokračuj. Reakciou ako keby na to je, že tak dobre, tak nerobíte to, tak to asi budem musieť teda začať robiť ja. Tak sa ako keby snažím, začala som s tým, hej. A rozčuľujú ma nejaké veci, ktoré hovoria ľudia vo verejnej sfére, aj kľudne politici, ale aj vo všeobecnosti. Ľudia, ktorí sa na verejnosti vyjadrujú. Môže to byť od Ilony Čákovej až po, neviem, slovenského premiéra, nech ním je ktokoľvek. Ale nechcem to robiť tak, že Ilona Čáková, neviem, nepáči sa mi tvoj názor alebo niečo. Proste takým tým suchým spôsobom. Tak som si vymyslela taký koncept, že ja budem ako keby PR manažérka, ktorej budú volať z tých tímov a budú si žiadať ako keby radu a ja im vždycky poradím a potom pustím to video, kde to povedia aj tak úplne na hovno. Vieš? Že vlastne si ako keby nedali poradiť. Je to dobrý koncept? Je to překombinovaný, ale ve výsledku to může působit možno dobře. to len zložito vysvetľujem, ale... No, já mám docela dobrou představivost, takže vidím už ten výsledek, vidím to střihlý, vidím to v tom reelsku, je to dobrý. Hej? Jo, tak toto hodnotíš? Dobre. Jdi do toho. Mňa vždycky odradzovalo to, že ja to viem aj rýchlo vymyslieť, viem to relatívne rýchlo natočiť, ale ten strih. Aha, tak to já prozradím na sebe něco. Mě na tom vlastně točení a všem nejvíc baví střih. Jestli mám plán B, tak já chci být střihač. U mě ta radost a vyplavení dopaminu nepřichází s tím, že zapnu kameru, s tím, že to odehraju, ale s tím, že zapnu InShot, ve kterém stříhám a začnu stříhat a vymýšlet z toho ještě lepší video. A InShot na mobile či na desktope? Na mobilu. Netočím tak složitá videa, i když samozřejmě nějaký spolupráce a tak dále, tak tam jako si to dám do počítače, ale 97% videí tak stříhám na InShotu. A moment, vrátíme se o 10 minut zpátky, Dodík. Přece. Ten točí, já jsem ho nejmenoval z důvodu, že už mi jako si píšem, beru ho jako, neže kamaráda, ale známého, dáváme dohromady, možná už to bude ve chvíli, kdy vyjde rozhovor venku, tak samozřejmě dáváme dohromady nějaký kolab mamin a babičky, že bychom něco dali dohromady, ale já ho vnímám už tak jako zajetýho, že jsem uvažoval teď v posledním roce 2, kdy já vlastně před rokem jsem začal teprve sbírat followery a on už tady je ty 3 roky, takže už ho beru jako zajetý mainstream. Starý goat. Už je takový jako matador, tak za ten poslední rok, 2 třeba jsem nezaznamenal někoho. No tak možno môžeme spojiť príjemné s famózným a ja to môžem natočiť a ty mi to môžeš postrihať. Já musím tam být na tom. Já rád sebe stříhám a vybírám ty záběry, kde mi to sluší. Dobre, tak jak ma zrušilo. Takže potom tady tohle poslat, prosím, a sestříhám se. No keby si sa vedel zostrihať, to by mi pomohlo. Pomohlo by to? No. Ale pozor, ty sa zostrihaš tak, aby si vyzeral chrumkavo, tak to ne. Takhle nevadí, že 90% budu na záběrech já, i když budeš klást otázku, tak bude pohled na mě. Že vlastne bude tá moderátorka len také titulky, vieš, že položená otázka v titulkoch. No, já si musím hodně natočit záběru, kde jako uvažuju a ty tam říkáš tu otázku. Jasné, že zo mňa vyber... Dobre, tak to ne, tak to ne. Ty si v tom Close Friends vlastne hovoril, že nechceš svoj humor vysvetľovať. A ja v tom šípim niečo také, ty si zase oddriftoval. Ja už to vidím, ale mám tu tú štruktúru, nebojte sa, je to všetko pod kontrolou. Smačne. Ty si hovoril, že nechceš ten humor vysvetľovať. Tak kde sa hýbeš? Každý ti povie, kde je hranica humoru. Každý ju má nastavenú individuálne a keď to nikomu neubližuje, je to v dobrom, tak to berem ako humor. Kde máš ty tú hranicu humoru? Všetky tieto klišé odpovede poznáme, každý to hovorí, ale my ideme hlobiec. Já mám vlastně jediný pravidlo, nesmí to být blbý. Když připadá mi, že ten for je nějak nedotažený, hloupej, sám bych se mu nezasmál, kdyby ho někde viděl. Já jsem si totiž
určil, že mám strašně dobrý vkus, že mám strašně dobrý čuch na humor a tím pádem já jsem arbitr toho vkusu a humoru. Jasné. Takže pokud já se tomu nezasměju, tak to nemůže jít za prvé ven a za druhý to je ta hranice. Takže může být ten for za čárou, ale musí být natolik chytrý, abych já se mu zasmál a já jsem prosím ten arbitr, který tady uzná, co je vtipný na českém rybníčku. Ty kokos, dobrý nadpis si teraz dal. Dobře, já jsem arbitr humoru, takže mě posílejte videa a já vám řeknu, jestli je to vtipné. Ono to působí na foukaně, ale vážně třeba to je rada pro nějaký začínající tvůrce. Pokud vy řeknete, no, a tak třeba se tomu někdo zasměje, tak nezasměje, jako lidi nejsou blbí. I jako dejme tomu ti prostější lidi, tak ocení chytrý humor a to, že vám něco přijde ucházející, ale třeba se tomu někdo zasměje, není to tak. Jako já si řeknu, no tohle je slabší video, tak třeba bude mít úspěch, nikdy se to nestalo. A tak to je také podobné pravidlo ako v hiringu, v korporátoch, že keď nad tým kandidátom rozmýšľaš tak, že možno neviem sa rozhodnúť. A podobne je to možno aj v humore, že to je podľa mňa ako keby dobrý filter toho, že keď už ty, čo si v tom zainteresovaný a že to vzniklo v tvojej hlavičke, keď už ty sa tomu nezasmeješ, tak tí ostatní tako nemajú na to dôvod. Takže rozumiem. Prosím vás, tu sa mieša ten business lifestyle. To je podtitul tohoto podcastu Business Lifestyle. Proste tie paralely, korporáty, nekorporáty, humor. Vieš, všade to je, všade nachádzame tie paralely. Tu cestu máme podobnou, takže není divu, jak taky korporát mám za sebou, média, mainstreamový, online svět, že jo, mísí se to v nás. Jasné, jsme v podstatě dvojčky. No, a hranice, jako jestli bych si třeba dělal z mrtvých dětí srandu z druhé světové války, zase, nesmí to být blbý. Měli jsme ten pořad Socky, kde jsme měli muzikál o Hitlerovi. Hitlerův Perný den, parodie na Beatles. Bylo to složeno z hitů Beatles. A zase dělat si srandu jako z Třetí říše, z koncentračních táborů, ne, pokud to nemá tenhle level zábavy, že uděláš fakt muzikál, který i vypadá vizuálně hezky. Natáčeli jsme to v Rock Café, scénu jsme měli jsme tam profi tanečníky v uniformách a mělo to nějaký děj vystavěný. A bylo to poskládáno z těch hitů Beatles a ty texty vážně na sebe navazovaly, jak kdyby to byl romantický příběh Hitlera a jedné židovky, kteří se na place potkali a on jako se s ní chce dát dohromady, Eva mu to vyčítá. Jo, a mělo to normálně parametry muzikálu, takže samozřejmě už to má nějakou uměleckou formu, která je snesitelná, ale jako takový for... No, nebudu zmiňovat například. Takže ako z Tretej ríše sa dajú robiť srandy, ale musíš mať pritom profesionálnych tanečníkov. Další titulek. Kolik titulků to bude mít? Neviem, môžeme meniť tie titulky akože každý deň a to nazbiera, vieš, nejakú musí to mít kulturu, group. Musí to být tipný a musím se tomu zasmát já, Dominik Vršanský. Takže nemáš tematicky niečo? Vlastně ne. Tak jo. Jediný pravidlo je, nesmí to být blbý a nesmím se přitom cítit hloupě, když to performuji. No a od koho zobereš feedback? Vieš, že dobre, ty si arbiter humoru, už vieme, si najlepší komik v Českej republike, skečer. To neříkám, ale ano. No tak, môžeme to nastrihnúť do lupu, keď chceš. Ale od koho si zobereš tú kritiku? Tak sú určite ľudia, ktorým to nesadne. To sa nedá robiť taký humor, že by to všetkým sadlo, lebo ten humor je super, keď je na hrane. Lebo proste to chytá taký ten ako keby šmrnc. A zoberieš si napríklad od manželky kritiku, alebo od syna, alebo kto sú tí ľudia, od ktorých to zoberieš, že ty kokos, možno sa to mne nezdalo vtipné, ale asi ne, no. Úplně od všech. První je samozřejmě žena, protože jsme spolu nejvíce času. Jí většinou ukážu 99% videí, co jde ven, nebo se na nich podílí. Natáčí je, točíme i některé videa spolu. Takže když ona něco necítí, tak se nad tím zamýšlím. Ale to je to. Já tady samozřejmě jsem teď řekl pár frází, jakože já jsem ten nejvtipnější arbitr vkusu, ale každý názor, kdo mi co řekne, tak si ho vezmu a přemýšlím nad ním, takže lidi vlastně vybírají, co já tady budu předvádět. Samozřejmě, pokud je ten názor takovej, to se s tím setkávám hodně na Instagramu, že lidi nepoznají, že to je scénka a berou opravdu, že doma máme kamery a když je nějaká scénka s malým, tak oni napíšou, že ten je nevychovaný, nebo no tak když máš takové výchovné metody, tak se nediv, že ti syn dělá tohle. Tak píšu jako ve filmu taky, jsou herci a tady to taky opravdu není, že doma máme kamery a když náhodou se něco stane, tak to hodím na Instagram. Je to dohnaný většinou do nějaký meze, která se nikdy nestala, jenom mě napadne v nějaké situaci rodičovský, tak to posunu dál, ten for. Takže každý názor, který jenom třeba mě naťukne nějak, že si řeknu, no pravda, tady jsem mohl ubrat, nebo tady jsem to mohl vlastně vypustit, to už bylo zbytečný. Pročítám si komentáře, neznamená to, že na všechny musím odepisovat, ale vlastně feedback
Na prvním místě, že na to nejbližší okolí, kterým to ukážu, na druhém místě okamžitě, jak to nahraju, tak pročítám komentáře, co si tím mý fanoušci, protože o co jde na Instagramu, udržet tam ty lidi a pokud možno přitáhnout nový, takže o nich to je, pro ně tvořím tu zábavu, takže záleží i na nich. Ale nesťahuješ tie videá, len sa z toho ako keby poučíš do budúcna. Možná jsem stáhl jedno video v minulosti. O Hitlerovi. To ne, to ne, to by nikdy nestiahol. Hitlera nestahujte. Pardon. No, vidíš? Stáhl jsem, už nám tady pustili něco. Tak to bolo dosť, priatelia. Najprv sa vysmiel Milade Horákovej a teraz toto. Chtělo to sprchu. Ty kokos. Wow. Dobre, od 18 rokov je toto video, prosím vás. Fú. Že čo si stiahol, si chcel povedať. Stále jsem video to bylo v Hypecastu, když jsem byl, tak jsem tam něco o svém zranění povídal, no a už jsem zase u toho. O své takové bulce, která se Máme holé ruce, já jsem tě nenutila, hej? Máme holé, a jsme zase u té Milé. U Palacha? Ne, to už bylo později. 89, ano. Jsme ji nauční. No, o takový bulce, co jsem mu udělala nad zadkem a potom jsem se tak podíval na tu svoji timeline, že vlastně už 3 reelska mám na tohle téma, takže to nebylo z důvodu, že by to bylo blbý, nezasmál bych se tomu, ale říkám si, nemusím bavit Českou republiku tím, že budu povídat o svým výronu na prdelí. To jsem si řekl, nařeďme to něčím jiným. Povedať nařeďme v tomto kontexte zvláštne, ale ja ťa môžem ubezpečiť, že ja nemám úplne rada taký ako cystický humor, lebo to bola cysta. Cyklický a cystický a ani fekálny a taký, že vieš, ako v druhej triede, že povieš hovno a všetci sa zasmejú. Tak to si moc nejdem, tak to nedávam do reelka. Takže toho sa nemusíš báť. Ako v tom videu to bude, ale do reelka to nedám. Ono na tom Instagramu platí stejné věci jako v rádiu a v televizi. V rádiu zejména po ránu, co vysíláme, jakože ty nechutné lidi věci, teda ty nechutný lidi, ne, nechutný věci. Nechutný lidi. Nechutný lidi chcou nechutné věci, ale normální lidi nechcou nechutné věci. Zkrátka automaticky se v nás pustí něco, nějaká obranná reakce. Je na tom reelsku, když ti vyskočí něco nechutného, tak jdeš dál. Ať už jde o zobrazení nejakého... No ako kto? Ja neviem, ty si hovoril, že máš rád také tie videá, ako sa obrusujú tie kopytka. Ja to mám tiež rada. A ja mám... No pre niektorých ľudí, hej, lebo niektorí ľudia majú pocit, že tie koníky to bolí. Ale to je ako keby nehet, ak som to... No, ale niektorých to bolí, lebo majú tam tiež také cističky alebo všetky také zápaly, tak to tiež sú také videá. Ale ja rada pozerám napríklad tiež také, že operácie... Ako reálne operace. No aj operácie, no. A mám takého follownutého takého nemeckého patológa a... No to je asi jedno. Ale je to tiež, ako pre mňa zábavný kontent nie je v tom zmysle, že by som si hovorila jasne, ale pečeň, vieš? Ale že je to akože zaujímavé, že je to pre mňa entertainment. Ale nekoukáš kvôli tomu, že tam uvidíš nejakú fekální vnitřnost? Nie je to vôbec, on tam nedáva, neviem, čo je fekální vnitřnost. Fekální vnitřnost je jedna, myslím. Oni už potom tí patológovia, tam, no to je jedno, proste poďme ďalej, lebo sme sa zasekali. Dobre. Spíš jenom jsem chtěl říct, že z obrazení... třeba taková Nutella na prstu, jo, jak je v některých scénkách, tak mě to vadí, já jedu dál. No a ja věřím, tiež. No, to ma neba. Jo, zobrazení nějakého právě hovínka. Ale je to, ne preto, že by to bolo nechutné, ale preto, že je to prvoplánové strašne. A říkám, arbitr Dominik Vršanský rozhodl tohle ne, ale neznamená to, že diváky to nemá. Dobre. Sa mi páči, ako si na začiatku hovoril, lidi nejsou blbí a potom nechutní lidi mají rádi nechutné věci. No, jsem tak spojil 2 věci, nechutný lidi a nechutný obsah, ale většina lidí si myslím, že ten nechutný obsah jako přeskočí, protože nějaká automatická reakce naskočí. Stejně jako v rádiu, taky se nechceš bavit po ránu, když tě lidi poslouchají o smradu, o nepříjemných věmech, o propocenosti, o právě fekálích. To tam nepatří, kdyby to bylo sebevíc vtipné, protože první je ta nějaká emoce nebo pud, který to vnadí. Ale už do poobedky by si to dal možno. No. Jasné, po obede večer už. Tamto je jeden Nutella. Čo tebe vadí, okrem takýchto ako nutelových, prvoplánových vecí na internete? Přímo vadí, nevím, ale už jsem alergický na to, když vím, že tam sedí nějaký pár, takový ty párový videa, kde víš, že teď 15 vteřin bude scénka, jo. Teď tady sedíme u stolu a za 15 vteřin přesně na konci tak bude ta pointa. Vždycky se snažím, i když spáju něco točím párovýho, neříkám, že netočím párový videa, ale aby to bylo cestou, ne, že teď jsme se domluvili, udělali jsme si od dětí čas, ty jsou zabavený vzadu, úplně to cítíš z ty scénky, když jsou párový videa. Teď jsou děti zabavený vzadu a my jdeme točit to video, který za 15 vteřin vypointuje jedním fórem, který už jste sice viděli na TikToku, viděli jste ho od 10 párů různých, ale my jsme to natočili trošku jinak.
jinak. Nevadí mi třeba, udělal jsem to párkrát, i když je to třeba u mě každý 20. video, převzít nějaký nápad a udělat ho po svým, ale musí tam ten autor něco svýho přidat. Nadsadit ten humor. Jo, že jasně jsou takový virály, jsou trendy, který se přetáčí dokola, ale když už něco takového jsem udělal, tak jsem uhnul třeba ty děti jak spí. Jo, a teď každý rodič ukazoval, že když spí dítě, tak to poznáte, takže nechá ruku nahoře. Tak jsem si řekl, tak s Alexem to můžeme natočit, protože fakt to funguje. A udělal jsem mu to mimo kameru, když spál v autosedačce a tu ruku nechal nahoře. Do toho Hitlera, co? Jak jsem to nadhodnotil tím... To sa mi ešte nestalo, že rozmýšľam, že budem cenzurovať vlastný podcast. Pokračuj. To rozkostičkuješ tu ruku, ale každý bude tušit. No a tak jsem to nadhodnotil tím, že vlastně mu zvednu tu ruku, on ji drží nahoře, divák si myslí, že spí, ale jak mu dám tu ruku pryč, tak on tam má prostředníček, že jo. Ja sa zlákal, že si z něho urobil Hitlera, ale dobré, ešte prostředníček berem. To byl první plán, to neprošlo doma u ženy, to jsme u té komise, která zasedne a rozhodne, že jsem chtěl hajda. To neprošlo. Ale že tam má prostředníček, takže jako mi vlastně dává najevo, přiletí mu brýle, že nespí, že mě vyfakoval. Jo, a takhle třeba přetáčet ty nápady, to je schůdné. Ze začátku, když jsem měl třeba 15-20 tisíc sledujících, přiznám, 2-3 videa jsem přetočil jedna k jedný a dodal jsem tam jenom nějaký svůj herecký který je originální oproti polovině TikToku samozřejmě. A máš pocit, že jsi dobrý herec? No, nemám to řemeslo, mám možná ten, jak to říkal Verich, že to chce řemeslo i cit a já jsem vlastně ochotník. Já mám ten cit, který v nějaký scénce vyjde, v nějaké situaci může být lepší než od profesionálního herce v uvozovkách, ale to jsou spíše výjimky. Ale herectví je řemeslo, takže když mě třeba dotáhnete na plac nebo do divadla, do angažmá, bych měl jít, tak profesionální herec ví, jak postupovat u nácviku té role. Já bych to řešil všechno emočně, vypjatě, třeba bych se vyčerpal na místě, kde profesionální herec ne. Je to o tom řemesle. No a keď ti ľudia veria natoľko tie scénky, že majú pocit, že je to reality show, tak to k tomu ako vybízí. To je ta scénka, kdy si to sama určíš, sama se nastavíš kameru, ale podle mě herectví a herec jako povolání je o tom, že kombinuješ sobě v ten cit s nějakým nácvikem té role, kterou dokážeš takhle zapnout a takhle vypnout. Já jsem byl několikrát součástí filmového natáčení a musím říct, to je jako strašná nuda. Vlastně 16 hodin si v tom karavanu nebo 12 hodin trvá natáčet. Tak to si asi nemal veľa roboty, keď si bol 16 hodin v karavane, ne? Měl jsem pár vět, ale vlastně ono se toho tak málo natočí u toho filmu za den, že i ti hlavní herci, kteří tam mají hlavní roli, tak řeknou 5 vět za ten den a většina je čekání, ale když zaklepou na karavan, že jde na plac, takhle on musí zapnout tu roli a navázat na tu scénu a to je to umění. A když jsme u divadla, tak právě tam je to o tom nacvičení role a kontinuální práci. U toho Reelska si vymyslím postavu, která je po mojí chuti, vím, že ji zahraju dobře, nevymyslel bych si postavu, které třeba nevěřím, že v ní budu vtipnej, že nevím, jak ji uchopit, proč bych to dělal. Že? Každý ten influencer si vytvoří postavu na základě nějakých zkušeností, že se mu někdo zasmál, když se takhle choval, nebo si sám přijde vtipnej před zrcadlem, když takhle působí. Tak jo. Ale trošku ťa to tam ťahá. Jo, baví mě to herectví, ale ta průprava je důležitá. Až teď třeba kolem těch 30 let jsem pochopil, jaký je rozdíl mezi mnou a Kateřinou Pechovou, která je profesionální herečka, má tu průpravu, protože ona opravdu, i když se jí nechce, tak musí přijít do toho divadla, takhle se zapne 2 hodiny být v té roli a vypne se to. Já bych to třeba zvládl měsíc, a tak by mě to emočně vyšťavilo. Přepínat ještě mezi třeba 10 představeníma, ne kvůli učení textu, ale právě jako kvůli tomu emočnímu výdeji, aby to člověka úplně nesebřelo. No ale aj v rádiu je to tak trochu. Keď ste s Katkou pohádaní, tak tiež musíš zapnúť mikrofón a tváriť sa, že ste best friends. A tiež už je to nejaký grif. Je to grif, ale ne role. Je pravda, že ten grif máme profesionálně jako už zmáklej. No ja si pamätám, keď o vás boli také pikošky, že ste pohádaní. Ale Jeli nebolo pikošky? To poznať. No jasné. Nebylo. Že my to všetci poznáme. Teď máme stabilizovaný vztah a jsme přátelé, kteří ví, že ten jejich profesionální vztah je taky druhý vztah oproti tomu přátelskému a je třeba řešit to zvlášť. Jo? Dva různý vztahy. Když
jsem se ženou, tak tam je to jako jasný, tam neperformujeme před někoho. Tam máme ten jeden vztah, který musíme opečovávat, no ale s Kateřinou, takže já mám vlastně 3 vztahy paralelně běžící. Se ženou a s Kateřinou mám rovnou 2. Ten přátelský a potom ten, který musíme nehrát, ale působit tak navenek. Poliamorná triáda sa to volá. Dobře, ono má termín na všechno, tahle holčina. Je to tak. Ja som arbiter termínov zase, arbiterka. Dobre, chcela som sa spýtať, že koľko ti trvá teda urobiť ten sketch, ale trošku si mi odpovedal, že ti to proste naskakuje v tej hlave, zistíš vtipne, nevtipne, potom to rýchlo nahráš, ale aj rýchlo zostriháš, lebo ťa to baví. Ale aj si hovoril v Hypecaste, že keď už dávaš niekedy také ako 2-3 reelka denne, že už je to full time, že vlastne to robíš ako keby celý deň. Tak koľko trvá také reelko? Niečo ťa napadne, vidíš Jiřinu Bohdalovú v telke, neviem, niekto kružkuje, alebo proste nejaký vtip ťa napadne, tak od momentu po to, že by si to napríklad na dnes nič nemám, že to vydám, tak koľko to trvá? Aby som vedela na tu, vieš, na ten PR sketch, na čo sa pripraviť, koľko času si vyhradiť. Reelska. Když je obchodní, tak tam samozřejmě scénář poslat, jako když jsou spolupráce, tak většinou si vyžádají scénář. Ne, daj svoj. Ale svůj, klasický. Tak tam je to třeba ten 15 vteřinový sketch, ten je hned a musím ho hlavně, udělat hned, protože kdyby ho neudělal hned, tak se k tomu nedokopu. Je to i tím, že vím, že za chvilku budu mít ten dopamin, protože to rychle sestříhám a pošlu to, co si budem povídat prostě na tom, jako frčíme, proto to i děláme ten Instagram, rychlá odezva. Herci musí půl roku nacvičovat představení, aby potom si stoupli po 2 hodinách, uklonili se a měli ten nával emocí. Instagram je super v tom, nevím, jestli to je dobře nebo špatně, že se ti část té emoce dopaminu dovalí hned. Takže, abych se vrátil k tomu, jak dlouho to trvá, některé nápady fakt půl hodinky, od úplně toho nápadu po sestříhání a postování, vymyšlení nějakého kopy a tak dále. A potom je scénka, kdy třeba vím, že dlouho jsem neměl nějakou postavu a vím, že by bylo fajn, lidi ji chtějí, píšou si o ní, aby se ukázala, ať už je to babička, soused, Ital, nebo koho tam ještě mám, ani nevím, tak vím, že třeba na něj navlézt nějakou scénku. A tam to trvá déle, že třeba 20 minutek musím uvažovat, odkud kam půjde, dám si ten příběh, ne, že bych si psal scénář, co bude říkat, a potom na to téma improvizuju, že se z tohohle bodu musím dostat tam. A to už může zabrat třeba 3 hoďky. Tak pol hoďku mám, 3 hoďky, je to náročné. Ale tak spravím si. Tak co je náročné? To jsou jiné věci náročné. Nikdy netočím to reelsko. Časovo náročné som myslela. Časově náročný. Že ma niekto bude teraz linčovať v komentároch. Ale stane se, že ty 3 reelska, nevím, jak jsem to říkal v Hypecastu, natočím všechny. Kdybych to dal do sebe ten čas, tak během 3 hodin. Teda během i 2 za ten den. A Alex sa do tých reelok ako keby dáva sám, alebo je to nútená detská práca? Je to dětská práce. Ne, samozřejmě. Já se ho zeptám před každým. Hranice je, on by jinak byl v každém reelsku. On, když něco točím, tak se snaží, jako přijde a teď uvažuje, jakou postavu tam bude mít on. A já musím vysvětlovat, že zrovna tuhle scénku se to nehodí, protože tam jako to. Takže u každého, když u toho je, tak mu musím vysvětlovat, že zrovna teď ne, a potom musím vymyslet scénku, aby se teda necítil odstrčený. Takže něco, kde je on a on je za to šťastný, že teda taky si něco natočí. Otázka je, když je placená spolupráce, oni řeknou, že chtějí, aby tam byl Alex. Takže bude mu 7. Otázka, jak relevantní jeho názor je v tuhle chvíli, ale vzhledem k tomu, jakože dramatický soubor hraje, do Dizmanova souboru rozhlasového se dostal, tak ho to baví, chce jít tímhle směrem, ale přijdu za ním a zeptám se, Ali, teď třeba máme natočit na Coca-Colu nějaký video, tak co bychom tam udělali, jo? A on začne nějaký nápady dávat. Takže on je idea maker. Taky. On si třeba vymyslel postavu, že bude syn, to jsme točili pro Invi, že bude syn souseda a bude se jmenovat Luboš, a celou tu postavu si vymyslel sám a vlastně z té scénky je to nejlepší. Že on tam přijde jako syn toho souseda, takže i tuhle postavičku, ne, že by mi měl vymyslet spolupráci s Coca-Colou, s Mixit nebo s Invi nebo s kým vším spolupracuju, ale co by tam třeba chtěl dělat? Mě to nějak natrkne, a jestli by to chtěl točit a řeknu, ale to bude takový natáčení, jako to 2 hodiny bude muset točit a budeš muset poslouchat. Jo, budeš muset říkat věty, co teď si napíšem, ale už to od začátku dělám s ním. Není to tak, že no, teď tam máme Granko, hele, nám napsali, jo, takže teď posaď se tady a řekneš, ticho, řekne. Tak to není, necítil bych se dobře, neměl bych rád z toho videa, hlavně potom, že jde ven. Dobré. A dávám si to, mám tu výhodu, že nemusím si dávat jako, hele, teď nám
nabídli spolupráci, ale musíš tam být ty. Takhle zatím se nikdo nezachoval, že mají podmínku, aby tam byla rodina nebo malej. Většinou já s tím přijdu, jo, malej s tím souhlasí, že chce něco natočit a vlastně... Family business. Family business, no tak Všetkých si zaprehol. A nerozmýšľal si nad tým, že aj jemu založíš samostatný Instagram? Keď má takéto ambície herecké, vieš, že by mu to možno robilo akože devízu do budúcnosti, že už si to tam začne zbierať? Ještě je brzo, já mu ho odkážu, někdo odkazuje domy, někdo odkazuje zahrady, auta, tak já odkážu svůj Instagram jemu. Normálne, že mu ho predáš, hej, sa premenuje. Takhle přejmenuje se. Či stále sa bude volať tak, ako sa volá? Prosím ještě jednou. Že, či mu ho aj premenuješ, alebo sa bude musieť ten kanál volať stále tak, ako sa volá? To se bude muset jmenovat. Tak Vrsanský D, on je Alex, tak to D, Vrsanský A, možná to půjde přejmenovat. Ale já mu to odkážu a zatím je na to přeci jenom jde do první třídy, takže na ten Instagram ale 5 let. Ty kokos, ale bude frajer. Však? Tej prvej triede, taký zabávač. Tak samozřejmě jako starostlivý otec si říkám, aby se nesetkal na té škole třeba s nějakými posměšky. Jasně, takhle to působí, jo, to je ten vtipnej malej z Instagramu, no ale může to nést i negativa, teda doufám, to nést nebude, ale on má jako ostrý lokty, on, jak se pohybuje ještě furt mezi dospělými a takovýhle prostředí třeba je mu vlastní, ví, jak vypadá základní setup, ví, jak se chovat před tou kamerou, kam se postavit, to už má v sobě, taky byl na profesionálním natáčení filmovým. Takže v tom prostředí, když se zorientuje člověk, tak i v té škole bude mít ostrý lokty. Dobre, intimná otázka. Odkážeš mu ten na Instagram, to je záležitosť asi nejakých 10 rokov, ale dávaš mu buď jemu priamo, alebo na nejaký fond, neviem, prvý Chevrolet, alebo niečo, nejaké penízky? Pozor, toto ešte nie je koniec rozhovoru. Celú epizódu si môžeš vypočuť na Spotify, v audio, ale aj videoverzii a v aplikácii Toldo. V prémiovej sekcii sme ešte rozoberali, že jako dáš do té krátké věty minimum slov, maximum vědění, že jo? A sme určite lacnejší ako Leoš. Prosím ťa, Barbara Hači, poznáš? Jo. Jo. A na tom místě se snažím být co nejvíc s těma lidma a co nejvíc reagovat na věci, co se tam dějou a ty složky položím a když něco zapomenu, tak nevadí. Je to challenge pro mě. Stalo se to, že jsem četl ty jména, jak chodí před plátno a teď jsem tam jedno jméno neřekl, ona za mnou přišla a no a to tady nemáte, to jste nepřečet, že ještě tady s náma je osvětlovačka v tomhle sále. No to nemáte, no pan moderátor to zase spletl, tak já pozvu a vzala mi mikrofon a třeba pokračovala sama další 3 minuty. Tak já mám Irenu Pavláskovou místo nějakého Gordona Ramsayho třeba. No ale čo ti urobila Irena Pavlásková? ak sa ti toto video páčilo, budeme radi, ak dáš like. Je zadarmo. Ak máš nejakú otázku, chceš navrhnúť nejakých hostí alebo diskutovať, budeme sa tešiť. A ak by si toto video chcel alebo chcela zašerovať, tak ja rovno odpadnem.